představuje studentům a dalším zájemcům osobnosti z oblasti literatury, publicistiky a vědy. Toto stručné představení se váže k festivalu Literární jaro v Vsetíně. Docela jsem pyšná na to, že už je to osmý ročník a že vlastně ve stejném týmu, ve stejné skupině organizátorů ho vlastně připravujeme po těch 8 let a zdá se, nechci to zakřiknout, ale zdá se, že i letošní ročník by mohl dopadnout dobře. Literární jaro má i letos bohatý program. S kamerou jsme se vydali na besedu s Lukášem Krpálkem. V letošním roce je to první beseda, kterou jsem přijal. Bylo to i díky tomu, že vlastně tady máme známý, takže jsem to přijal. Řekl jsem, že udělám výjimku, přijedu sem na Vsetín a uděláme besedu. Jinak v letošním roce zatím jsem nic takového neměl. Lukáš Krpálek se momentálně připravuje na mistrovství Evropy, které proběhne koncem dubna, a tak se besedám vyhýbá. Ve Vsetíně nebyl poprvé. Neznám ho úplně zase tak jako důkladně. Znám, že tady byl vždycky výborný hokej, protože hrozně rád, když jsem byl malý, tak jsem chodíval na hokej. Já vlastně jsem z Jihlavy, kde hrála vlastně Dukla Jihlava, a vím, že prostě Vsetín byl v tom hokeji absolutní špička, takže tohle to vím a Vsetín částečně taky znám. Literární jaro pokračuje. Kromě Lukáše Krpálka do Vsetína přijede profesor Martin Hilský a rapper Radek Gypsy Banga. Připraveny jsou výstavy, besedy a přednášky.